večer, vážení hosté, milí posluchači. Dovolte, abychom vás přivítali na dnešním tak trochu netradičním koncertě učitelů. Jistě jste si už zvykli, že na prknech, znamenají svět, vystupují vaše děti či vnoučata. Ale s ohledem na dnešní datum, kdy učitelé slaví svůj svátek, jsme se rozhodli, že na pódium se dnes postavíme my a zkusíme vám ukázat, co v nás je. A nemyslete si, že bychom snad vystupovali bez trény. Ta stále přetrvává a už se ji asi nikdy nezbavíme. S kolegy jsme si pro vás připravili bohatý a líbivý repertoár. Zazní přednesy od období baroka až po současnou hudbu, takže si určitě každý posluchač najde to své. Poprosili bychom vás o stišení vašich mobilních telefonů, pohodlně se usaďte a doufáme, že se vám dnešní koncert bude líbit. Giovanni Battista Pergolesi je skladatel z období baroka. Jedno z jeho děl, Stabat Mater, je vytvořeno s hudebněním středověkého veršovaného textu. První část duetu Stabat Mater Dolorosa uslyšíte v podání Lucie Fischové, Zuzany Kocurkové a Radany Belákové. Thank you.
Jeden z jejich představitelů je i Dmitrij Šostakovič. Skladbu, kterou právě uslyšíte, pět kusů pro dvoje housle a klavír, upravil Lev Atofmajan, přítel a asistent skladatele. Dnes vám však zahrajeme v úpravě pro housle a violu první a pátou část, prelude a polku. Na housle bude hrát Lucie Pišová, na violu Zuzana Němčovičová a za klavír usedne Radana Beláková. S názvy jednotlivých částí cyklu mu pomohla libretistka Marie Červinková-Rígrová. Jedná se o nádherné hudební obrazy se silnou poetickou hloubkou, které patří mezi nejintimnější projevy Dvořákova kompozičního mistrství. Šestou část Zbouřlivých dob
si poslechneme v podání Radany Belákové a jejího hosta Lenky Vaculíkové. Thank you.
je jednou z nejznámějších skladeb skladatele Sergeje Vasiljeviče Rachmaninova. První provedení skladby se uskutečnilo v roku 1892. Rachmaninov mimo jiné později publikoval ještě 23 prelúdií, aby tak dokončil sadu 24, pokrývající všechny durové a molové tóniny, čímž napodobil Chopina, Alkana či Scriabina. O klavírní zážitek se postará Lucie Schindlerová, která vám zahraje právě ono nejznámější prelúdium Cismut. Kanadského hudebníka Leonarda Cohena z roku 1984. Jde o jeho druhý single z jeho alba Various Positions. Skladba byla prakticky po několik let neznámá. Zaspívává mi Zuzana Koculková a kytarového doprovodu se ujme Adam Hrnčířík. Skladba. A tak Matěj Konečný se ujímá i role skladatele.
jeho podání uslyšíme autorské miniaturní skladbičky pro klavír, napsané na motivy z cest po Andaluzii. Skladbu nazval El viento de la primavera a uslyšíme z ní dvě části, Stars, A Flow of Springs. Thank you.
December. Než ještě zazní a kolektínky se v zákulisí připraví, dovolte mi, abych vás uvedla do děje. Psal se rok 1916 a Romanovci slavili 300 let své vlády. V tom se objevil odvržený cár Mák Rasputin, který proklal celý národ Romanovců. Pohromu přežila jen mladinka Anastázia. Když pak o mnoho let opustila sirotčinec, neměla tušení, kdo vlastně ve skutečnosti je. To Dmitrij, pohlední mládenec, v ní poznal dokonalou dvojnici ztracené princezny a přemluvil ji, aby se s ním vydala do Paříže. Anastázia si pomalu začíná vzpomínat na svou minulost. Píseň ze stejnojmenného muzikálu zaspívá Zuzana Kocurková, na housle doprovodí Lucie Pišová a klavíru se ujme Radanka Galáková. Před námi je poslední skladba Once Upon a December. Než ještě zazní a kolektínky se v zákulisí připraví, dovolte mi, abych vás uvedla do děje. Psal se rok 1916 a Romanovci slavili 300 let své vlády. V tom se objevil odvržený cár Mák Rasputin, který proklal celý národ Romanovců. Pohromu přežila jen mladinka Anastázia. Když pak o mnoho let opustila sirotčinec, neměla tušení, kdo vlastně ve skutečnosti je. To Dmitrij, pohlední mládenec, v ní poznal dokonalou dvojnici ztracené princezny a přemluvil ji, aby se s ním vydala do Paříže. Anastázia si pomalu začíná vzpomínat na svou minulost. Píseň ze stejnojmenného muzikálu zaspívá Zuzana Kocurková, na housle doprovodí Lucie Pišová a klavíru se ujme Radanka Galáková. Thank you.
Vážení hosté, milí posluchači, náš koncert se naplnil a snad si každý z vás našel to své. Dovolte mi, abych ještě jednou pozvala na pódium všechny účinkující a poděkovala jim a vedení školy, jmenovitě paní zástupkyni Veronice Velkové a panu řediteli Radimovi Trčálkovi za spolupráci a vlnu podpory. Na dnešním koncertě vystoupili Radana Beláková, děkujeme za pozornost a přejeme vám krásný zbytek večera.